Takhle to spření hlívy. Myslím tím na stromě, no. Minulý týden jsem našel na kmenech jenom. Dneska máme neděle svatýho Martina. A hlíva. Růst začíná, podívejte se. Nejsou nic moc, žádná velikost. Jak říkám, jak hlíva nemá aspoň klobouk jako pivní tácek, tak to je škoda trhat. Tady další. Jsou vůbec ještě malý. A tamhle vejš. Vidíte je tam. Jsou další. A tady ty hlívy. Když docela šli. No. Tady ten trsík je taky pěkný. Podívejte se, ta nádhera. Hlíva, to je prostě nádherná houba. Nádhera. Tak nevím, jestli mám něco oříznout nebo ne. Ale tady ty spodní, jak jsem ukazoval, tady těch pár si asi vemu. No a půjdeme se podívat na další buk. Abych něco měl. A ty menší, když někdo ořízne, no, tak ať je ořízne. To byla věčná škoda říznout ty malý. Dějte, máte. To přikryju. Přicházíme k dalšímu buku. A už možná vidíte, těch hlív. Dívejte, to je úplně obsypaný buk. Tady dole na kořenu jsou ty největší. Tu oříznu. A pak se to takhle zvíhá nahoru. Podívejte. Ještě stále furt máme Martina dneska. A ty jsou malý. Podívejte se. A je na druhé straně. Tak, tyhle ty si vemu. Hera, podívejte se. Hera. Přirostly, ještě tyhle. Tyhle. Tady taky. No, to je teda pěkná hromádka, he? Nádherný, mladionky. Nádhera. No a tady je to všechno. Až doroste. A nikdo to neořeže. Tak doufám, že to zbude na mě. Takže za týden zase tady.